Oh, co se děje? Ale ne, jaká cigáčky, jsem v téhle staré televizi. Ano, uvěznila mě tady Amanda. Vidíš, fakt klepu na sklo, nemůžu se dostat ven. Rychle musíte mi pomoct, dej prosím hnedka teďka like na tohle video. Pojď tak za 3, 2, 1, dej ho tam. Díky moc. Ano, dneska si opět zahrajeme Amanda the Adventurer. Jestli jsi neviděl první díl z téhle plný hry, ano, už vyšla kompletně celá hra, tohle je naše nová série na ní, tak dej hnedka teďka tady kartičku a koukni se na to. Je to konečně tady. Zbrusinová ikon Glitch 2.0 kolekce. Ano, rozšířili jsme Glitch kolekci o nové produkty. A to konkrétně o tenhle stylový náramek, tenhle úžasný lanyard a taky velký comeback dostala ikon Glitch Mikina. Pozor, ta bude ale dostupná jen po limitované období. Takže nejsi váhej a rychle zavítej do popisku videa nebo teďka do kartičky a běž si něco z nové či staré kolekce klidně objednat. Koupí merč, mě hrozně moc podpoříš a miluju, když nosíte moje věci. Díky moc, Icon Family. No a my jdeme na to. V minulém videu si pamatujete, že jsme na konci zjistili kód tady od tohohle safe, ale ten vlastně safe se nám zavřel. Takže jdeme ho teďka použít a mám dojem, že ten kód byl teda 826. Pum, nádhera, máme otevřeno. Ok, máme tady nějaký... Něco? Dobře, takhle, ok, to máme teda tady. Oh, počkej. To je pauzovací tlačko od televize, ale teďka vlastně pauzovat konečně můžem, tak to je hustý, ok, jdeme na tohle, vidíte, nově, ok, nice, nově fakt můžeme pauzovat, tak to je skvělý, ok, takže jo, jdeme na to. Ahoj, já jsem Amanda a já jsem Woody. Ok, takže zatím to vypadá jako stejná kazeta. Takovej. Hele, počkej, já možná to zkusím vytrojit a napíšu tam lamp, což je jehněčí a to je Woody, že jo, schválně si bude nějaká jiná reakce, takže napíšeme lamp. That sounds delicious. Vůli se fakt lekl. Today we're going to make an apple pie. Okay. First we need to cut the apples. Do you know what we can use okay. to cut the apples? Dobře, takže zase napíšeme knife. Tak, tímhle. Good job. Oh, počkej. We can use... Tady vzadu je napsaný pauza a je tam, že my máme vybouchnout. Takže hele, zkusíme tam dát teda max fire, což by mělo být takhle. A dáme tam i ten maximální čas, což by mělo být takhle. Oh, počkej. Oh, tak asi ta se fakt změnila. Ona hoří, tak to je cool, kámo, my jsme fakt udělali nějaký secret, ok, tak pojď, jedeme dál. Ok, to je vše? Počkej, něco jiného se nám tady dalo. Jdeme udělat masovej dort, máme tady úplně nový recept. 200 gramů brambor, 200 gramů houb a 350 gramů houby jsou tady. Je to bude nechutný, kámo. Počkej, sír, o ne, kámo, tady je pasička na myš. No jasně, počkej, to bude náš mít, že? Počkej, asi se nemáme dívat, že? Jo, nemáme se dívat, jo, jakmile jsme se otočili, tak máme... Ohohoho, fuj, počkej, koumy! Kámo, já to žeru tu hru, já si nemůžu pomoct. Tak please, hele, nová kazeta. In the neighborhood, počkej. Oh, ok, začíná to být mega creepy teda. Ok, je to opět ta stejná kazeta, ale je tady obchod navíc. Maybe some of our friends can come back to the neighborhood? That's great! I like that there are so many friends in my neighborhood! Takže jasně, chceme poslat si něco speciálního. I need to go to the store to buy them a card! Okay, hele. Do you know where the store is? Okay, takže jdeme do obchodu. Something bad happened. Oh, okay, to je jiný. To je jiný. To není správná karta. I don't think we want this. Oh, počkej. I think Amanda is Amanda confused. Je zmatená. to je nový taky. Shh, here's a secret. Řeknu ti tajemství. It's my birthday. Jsou moje narozeniny. Maybe we can help her out. Možná jí můžeme pomoct. OK, počkej, takže narozeniny? Are you sure that's right? Což si, že to... Looks like it. Vypadá to jako ono. Friend is really going to love this card. Myslím si, že tvůj kamarád bude mít rád tuhle kartu. Můj kamarád je... Můj kamarád je... My friend is having a birthday. Má narozeniny. I want to get my friend a special treat. Chci mu dát něco speciálního. Can I buy a treat for my friend? Kde můžu koupit dobroti... OK. Do you know where the candy store is? Dobře, takže máme to opět zase trošku jiný. Tohle nám vlastně Vůli předtím vůbec neřekl, že má mít narozeniny. Vybrali jsme teďka dokonce i jinou kartu, než v té původní kazetě. Půjdeme teda do sladkostí zase. OK. OK, tak teď najednou se všechny obchody změnily na řeznictví, reálně. Tak dáme tady tohle. Nedělej to. Nechci tam jít.
Jak se ho glitchuje, kámo. Nechci tam jít. Kámo, jak se ho glitchuje, to začíná být hodně creepy. Ne, proč? Proč se tohle děje? Proč to nemůžu zastavit? To vypadá, když by Amanda neměla nad tou kazetou poprvé kontrolu. Protože ona vždycky ovládá ty rozhodnutí, které jakoby ona řekne, tak musí proběhnout. Ale teďka se stalo jiný rozhodnutí, než chtěla. Nešli jsme do Candy Storeu, ale šli jsme reálně do řeznictví. Takže vypadá to, že teďka máme nad Amandou kontrolu my a ne ona nad náma. Takže opravdu asi dostaneme nějaký jiný ending. Store. There is nothing here that I want. Nic tady nechci. Maybe you can take us someplace else. Možná nás můžeš vzít někam jinam? Chceme mu kamarádovi dělat něco speciálního. Počkej, Woody. That's not funny. I want to get my friend a special treat. Chci mu dát speciální dárek. Já nevím, maso. Let me out of here. Oh, Amanda. Okay. That's a nice birthday card. To je hezká kartička. Chceš to dát svým kamarádovi? Will you address the card? Who should I send this to? Komu to mám poslat? Ok, hej, všechny obchody reálně zhořely, VTF, hele, dobře, uděláme radost a pošleme to Woolymu. Oh, Wooly! Oh, Wooly! Jsou tvoje narozeniny! Nějaká knížka, kámo, co to je? VTF? Dobře, máme tady nějakou knížku, je tam napsaný, kde jsme šli, kde jsme se snažili a kam si mě vzal. Ok, dobře, takže počkej. Kde? Tady jsme se snažili a tady jsme vzali. Jo, že jo, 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 počkej, takže. Tady jsme šli jako první, tady jsme se snažili dostat do Candy Storeu a tady jsme šli. Fakt jo, to je hustý, ok. Obchod jsme nejdřív šli, do Candy jsme se snažili a tohle asi je maso, že jo. Fakt jo, ok, našli jsme něco dalšího. Guts odemče a nůžky máme přestříhnout hlavu panence, ok. Dobře, to je taky nový. Takže jo, počkej, panenka, ne, panenka zmizela. Takže to je zase na jiný playthrough. OK, takže teďka jsme vlastně dostali novou věc. Počkej, je tady tenhle kód, nebo? Takže Guts tam máme napsat. No tak to chvilku zabere. Počkej, Guts. Nice, kámo. Ty vrďo, hej, já nemůžu z toho, jak ty puzzle jsou tady dobrý. Ale to vypadá, že je what's a family? Počkej, what's a family? OK, na téhle kazetě jsme tam vzal. Dobře, to je úplně nová kazeta. Řekl ba, protože je ovce. Můžeš udělat zvuk jako ovce? Zníš jako Woolly. Wow, jo. Zníš opravdu jako já. Severe Thunderstorm Warning, co to je? Počkej. O ne. Počkej, objevila se za náma nová věc. Máme reálně přerušenou kazetu. A máme tady emergency alert, prostě, že je velká bouřka. Počkej, co to tady je? Počkej, pojď, bouřka. Bouřka. Počkej, tak uvidíme dál schválně, teda jestli se něco dalšího stane. Jsme v zoo. Je tady spoustu zvířat, se kterými si můžeme zahrát. They are very different from people. Zvířata jsou hodně jiná než lidi. Nemluví a nemluví jako lidi. Já jsem zvíře a mluvím jako člověk. Zvířata nemluví. Podívejte se na tyhle obrázky. Jdeme udělat zvuky jako ty zvířátka. Jsi připraven? A goat says meh. Okej, koza říká meh meh. Kuře říká bok bok bok. Fun! Animals make funny sounds. Jo, hodně vtipný zvuky, no. Máš rodinu? Zvířata mají taky rodiny. Jdeme se dívat na rodinku. Chci je kuřátka. Ok, můžeš mi ukázat, že jsou kuřátka, takže jdeme na kuřátka. Super, jdeme se kouknout na kuřátka. Ano, je tam maminka, malý kuřátko a dokonce daddy chicken. Dívej na kuřátka. Víš, jak se říká tátovi kuřátko, ježíš, kohout, jak se řekne kohout anglicky? Ne, počkej, jak je, ježiši, moje, počkej, stop, tornádo. Ok, musíme vytočit tornádo, jestli to půjde, pojď, nice, ok, vytočili jsme tornádo, a to poslední teda nevím, co je, znova, já myslím, že to je rooster, yes, kohout, nice, ano, hej, chicks jsou miminka, některé maminky, jejich, ona ho snědla, jdeme se kouknout na další rodinku, kam bychom měli teďka, jdeme se kouknout na ovečky, o, to je Woolly.
Blizzard, ok. Máme tady bouřku, nebo sněhovou vánici respektive, takže počkej, dáme to poslední. Jestli to něco teda udělá, pojď. Nic, o ne, ono to nic neudělalo. Nic, počkej. Tak to je nějaký divný, ok, to poslední nám nic neudělalo. Ok, kočičko, kde je tvoje rodina? Vypadá to, že ta kočička je sama. Jak si myslíš, že se cítí? Alone? Ano, ta ovečka je kočička je sama. Musíme jí pomoct. Pomůžeš kočičce? Jo? Ježiši, kámo, jak se nás dívá. What? Proč se tak usmíváš? Kvůli síle hry mám totální husinu. Tak zkusíme tu kazetu ještě jednou tam dát, nebo já nevím, nebo máme na konci říct ne? Teď se nás ptá. Já nevím, mám napsat ne? Napíšeme ne. Pomůžeš prosím kočičce? Já nevím, ne? Nepomůžeš kočičce? Já nevím, jak mám pokračovat, dál napíšu, ne, ne! Oho, co se děje? Kámo, co se děje? Oho! Když to ovce jíma protáhla! Oh, Aman! Oh, ne! Do prčic! Opět jsme dostali špatný ending, co jsem měl dělat? Oh my god. Nevím teda, co máme dělat s tamtou kazetou. Každopádně známe teda kód tady od tohohle, takže zkusíme tý panence useknout tu hlavu, jestli nám to nějak jako pomůže. Tak, počkej, a teďka, hele, to jsem teda zvědavej, co se stane, kámo, tak pojď. Ok, dobře, počkej, baterky, robot. Kočen, don't get blood bob wet, ok, nemáme ho namočit. Ahoj, já jsem Blabbot. Myslím si, že to bude zábava. Dobře, to je zase nová věc. Blabbot, počkej, Blabbot. Tady je napsaný Blabbot. Jsem tvůj nový Blabbot pouze za... Tam byla ta cena. Počkej, kolik je tady číslo? To bylo nějak 1503 a 25 centů, nebo nějak tak myslím. Fakt, že jo? Já se nepamatuju. Ok, dobře, já to musím pouze, já se musím uklidnit. Já se přiznám, že tohle jsem si opravdu nezjišťoval. Já jsem si pamatoval tu jeho cenu z té kazety, jak tam jdete pro to přáníčko, reálně, tam to bylo napsané, tam bylo napsaný Blabbot, že tolik stojí. Ano, ale kde si to našel? No v té kazetě, že jo? Tady to bylo napsané, že jo? Jo, tady to je napsané, takže počkej, tady je napsaný, jo, 1503,25, ano, tady jsem to našel, kámo, tak počkej, ještě jednou. 1503,25 centů. Pojď. Send my condolences to Kate. Počkej, Kate, to je tady ten dopis, že jo? Send my condolences to Kate. Počkej. I don't want to play anymore right now. Nechci si hrát dál. Ono se to, oh my god, my tady máme dor, co se stalo? Šťastné narozeniny. Jsi o jeden rok starší, přeju ti nejlepší rok na světě. 08182 je, oh, počkej, takže to zkusíme, dobře. Oh, at 30 minutes. Ok, takže počkej, teďka nám řekl, že máme dát 300 na 30 stupňů. Oh, what? To je hustý, dostali jsme další tu, candle, ok. A dostali jsme, jo, máme tady něco vypočítat teďka, takže 4x1, 4x4 je, to je 5, 1, 6 a 1. Ok, my máme zahrát Happy Birthday, CCD, počkej, co to bylo, CC, ok, máme zahrát, jak to zmizelo, ok, CCD, CFE, oh, to je tak výborná hra, já to žeru, to není možný, ok. Scary. O můj bože, fuj, já mám husinu po celém těle, kámo. Ok, já myslím, že dneska to tady ukončíme a v dalším díle se koukneme na tenhle secret. A už mi taky došla baterka na kameře.